Tedy ještě jednou dobré ráno, vítejte na dnešním webináři, ve kterém si představíme produkt Veeam Backup and Replication, který vám, pokud je ještě nepoužíváte, může přinést mnoha vylepšení v ochraně vašeho virtuálního prostředí, vaší virtuální infrastruktury. Takže na začátku jenom v rychlosti představím naši společnost. Pro ty, kteří nás neznáte, řeknu vám o našich stěžejních projektech, které děláme. Pak si v rychlosti představíme společnost Veeam jako takovou. Budeme se tady bavit o těch základních vlastnostech Veeam Backup and Replication. Probereme je relativně podrobně a bude následovat potom informace k představení novinek verze 9, protože verze 9 tady je poměrně krátkou dobu, zhruba 2 měsíce. A na konci budou nějaké informace pro ty, kteří třeba už využívají Veeam Backup and Replication, ale mají ho v té edici základní, třeba tak, komu se vyplatí, nebo pro koho je vhodné provést upgrade na další. Naše společnost byla založena již v roce 2005. Vlastně od začátku se věnujeme, snažíme se vždycky orientovat na aktuální trendy v oblasti IT, aby jsme zákazníkům mohli nabídnout vždy to nejaktuálnější nebo to nejlepší, co na trhu je. To ostatně kopíruje i naši spolupráci se společností Veeam, s kterou děláme již od roku 2008. V podstatě, nebo 2009, a mimo to spolupracujeme samozřejmě s řadou dalších významných IT vendorů, tak jak můžete vidět na tomto slajdu. Co se týká našich vlastních projektů, tak je to projekt B-Scale, což je projekt, který je zaměřen na vlastně, kde si můžete vytvářet virtuální servery jednoduše přes webové rozhraní a spravovat je. TikTok je potom náš projekt, který vlastně jsme nevyvinuli, ale vyvinuli jsme v podstatě nějaký systém. Je to tenký klient, který jsme dali dohromady pomocí dostupného hardware. Upravili jsme image Windows Embedded a naprogramovali jsme k tomu, kompletně vyvinuli management rozhraní a tento náš tenký klient má výhodu v tom, že cena, v poměru cena výkon je na tom velmi dobře oproti řešením tradičních výrobců, jako je například HP, Weiss nebo Aigel. Mezi naše stěžejní služby patří mimo tu infrastrukturní část, také poskytování služeb v oblasti správy firemních dat. Jsme partnerem společnosti mFiles a dodáváme řešení mFiles DMS. Samozřejmě potom, co se týká všech produktů, které nabízíme, tak jsme schopni vám k tomu vlastně jakýmkoliv způsobem poradit a všechno jsme schopni naimplementovat a spravovat. Nabízíme taky, poskytujeme cloudové služby, to znamená, můžete si u nás pronajmout vlastní cloud, vlastní část výkonu, můžete k nám zálohovat svá data právě i prostřednictvím Veeamu, o čem si řekneme později. Jinak jsme začali vlastně v tom roce 2005 na externí správě serverových systémů, kterou děláme do dneška. Můžeme vám pomoct s virtualizací serverů a desktopů, jo, kde máme taky několik běžících projektů a samozřejmě potom vše, co vám nabízíme, vám můžeme nejenom nainstalovat, ale také dodat. Mimo to se věnujeme ještě nějakému vývoji aplikací, který ale souvisí právě s našimi projekty, kterým se věnujeme. Já se ještě tady o jednom z nich zmíním hned na dalším slajdu. Můžeme vám poskytnout nějaká školení, případně zprostředkujeme přes našeho partnera vlastně školení přímo ve školícím středisku, pokud potřebujete třeba certifikační školení.
Připravujeme podklady pro technickou specifikaci zadávací dokumentace výběrových řízení a jsme schopni vám vlastně projekt celý odřídit. Jo, pokud vlastně by se něco realizovalo, nemáte na své straně project manažera, můžeme vám zprostředkovat financování projektu zase prostřednictvím našich partnerů, většinou leasingových společností nebo bank, a jsme schopni zajistit i náhradní plnění. V rychlosti bych se ještě zmínil o našem projektu Frecker, který je relativně nový, spustili jsme jej vlastně loni na podzim. Jedná se o docházkový systém, který je poskytován jako služba, to znamená, že nemusíte nikde nic instalovat a v podstatě jenom se zaregistrujete na webu a máte k dispozici docházkový systém s tím, že jako terminál se využívá mobilní telefon anebo tablet, do kterého si nahráte aplikaci a skrze tu aplikaci potom používáte jako terminál stabilní, který by byl normálně umístěn a jeho přístupu většinou ve firmě. Těch terminálů můžete mít samozřejmě víc, takže tam můžete sbírat data na různých místech a ta aplikace, která do toho telefonu nebo tabletu je, takhle se použít i pro zaměstnance a zaměstnanec potom vlastně může si tu docházku řídit nebo zaznamenávat na cestách, pokud je. Více informací o Frecru najdete přímo na adrese frecker.me, kde si můžete zdarma i tento systém vyzkoušet. Jinak ohledně Frecru děláme taky webináře, prezentace. Teďka proběhly dvě vlastně v dubnu. Můžete se podívat na jejich záznam tady vlastně na adrese proběhlé webináře anebo případně sledovat plánované webináře, kde pokud budou nějaké další, ale ten záznam je v podstatě stejný. Tak a potom druhým naším důležitým projektem, to není teda náš, je to od společnosti Mfiles, tak je dokument management systém Mfiles. Je to, řekl bych, poměrně velmi zajímavý systém pro správu dokumentů. Není to čistě jenom správa dokumentů, můžete si pomocí něho dělat i nějaké vlastní aplikace, protože je to systém, který je hodně pěkně konfigurovatelný a můžete v něm používat různá jakoby formulářové aplikace, takže si můžete vytvořit různé žádanky, které následně můžete propojit do workflow. Jinak základem je teda správa těch dokumentů, která se vyznačuje zejména tím, že je velmi jednoduchá jak pro uživatele, tak pro administrátory. Na Mfiles děláme také webináře, jeden proběhne příští týden, 4.5. nebo měl by proběhnout samozřejmě, jo, v případě, že málo lidí, tak ty termíny potom se snažíme agregovat. A jinak už webinář nějaký proběhl, ten aktuální, najdete ho zase na proběhlé webináře a případně na tom plánované webináře jsou nová data. Jinak naše společnost působí kromě České republiky i na Slovensku. Zde jsou nějaké vybrané reference našich zákazníků, je jich samozřejmě mnohem více, tohle to jsou nějaké aktuální. Tak a nyní už se dostáváme k informacím o společnosti Vím, která byla založena v roce 2006 a dá se říct, že v dnešní době je to lídr v oblasti ochrany dat ve virtuálním prostředí. Důležité je to, že je ve virtuálním prostředí, protože vlastně ten produkt, který oni přinesli na trh, tak ten se vlastně zaměřil pouze na ochranu virtuálního prostředí, i když dneska už to neplatí na 100%, protože Vím vlastně poskytuje i produkty, které zálohují fyzická zařízení, a to aktuálně je Vim Backup Free, což je zálohovací systém pro
notebooky pro PCčka, který můžete napojit potom jakoby do té části serverové, anebo ho nemusíte vůbec mít jakoby napojen, můžete ho využívat i doma, zálohovat si na nějakou NASku nebo připojení USB disk. Vlastně svá data. Ten formát té zálohy potom odpovídá, jakému, jako by to byl ten virtuální stroj a můžete ho vlastně spustit jak ve virtuálním prostředí, tak případně i pokud máte recovery medium, tak to pustit na tom počítači, kde se něco pokazilo. Jinak stále sbírá ocenění za své produkty, je to opravdu velmi zajímavý produkt a má od toho roku 2006 si vybudoval jako poměrně silné postavení na trhu, což samozřejmě garantuje nějakou záruku toho kontinuálního vývoje a inovací, které v tom produktu stále každý rok přibývají a vlastně ten seznam funkcionalit se stále a stále rozšiřuje. Poměrně důležité je i to, že Vím má dostupný obchodní i technický tým pro Českou republiku, což ne každý výrobce alespoň této velikosti má, takže pokud je něco potřeba řešit, tak se to nechá řešit velmi rychle. Tady jenom ukázka vlastně Magic Quadrantu týkající se společností právě, které se zabývají tou ochranou dat, tak tady vidíte, že Vím je v té sekci vizionářů a samozřejmě, že za ty roky se posouvá stále jako do toho kvadrantu lídrů, kde vidíte ty nejznámější společnosti. Jak jsem říkal, získali řadu ocenění. Aktuálně teda tady uvádějí 55, dnešním dnem jich možná už bude o něco víc. Nicméně je to v podstatě ukázka toho, že ten produkt skutečně je zajímavý a že si ho vybírá i spousta jak časopisů, tak i na konferencích k tomu, aby vlastně jej nějakým způsobem ohodnotila v tom, co nabízí zákazníkům. Tak a nyní už k samotnému produktu. Takže produkt se jmenuje Vím Big Up End Replication, není to úplně nejkratší název. Tak první verze vyšla někdy v roce 2008. Tady ty červeně vyznačené vlastně vlastnosti, které tam máte, tak to jsou nějaké ty stěžení, které ta konkrétní verze vždycky přinesla. Takže když vezmeme tu verzi 2, verzi 1, tak tam je důležité, že vlastně už tam bylo, že to byly ty dvě funkcionality, a to je zálohování a replikace. Vzhledem k tomu, že se zálohuje vlastně celý virtuální stroj, a to neznamená, že se musí zazálohovat celý a dělají se samozřejmě rozdílové zálohy, tak důležité je, že bylo možnost obnovit pouze soubory, to znamená, že jste nemuseli obnovovat celý virtuální stroj a z něho vytahovat soubory, ale provedlo se takzvané file level recovery. A byla tam již od začátku zabudovaná deduplikace, která je tam stále. No, potom my jsme teda začali s Vímem pracovat, když byl ve verzi 2, takže to, jak jsem říkal na začátku, někde od toho roku 2008. Jo, kdy, jestli si ještě někdo vzpomínáte, tak vlastně tam VMware tenkrát měl takový framework pro zálohování, co se jmenoval VCB, jo, takže tam se dalo pomocí toho, ten ale nebyl moc úspěšný, to brzy skončilo. On nakonec, Vím, se vůbec jakoby vydal takovou cestou, že to, co nepodporoval ten hypervizor, tak si dokázali udělat sami. Tohle to platí zejména pro Hyper-V, kde třeba některé ty věci, které ve VMwareu byly, tak vlastně ten vím si, je tam jakoby tu funkcionalitu nějakým způsobem dodělal sám, aby to šlo řešit. Jo, takže takhle vlastně šel ten čas. Nyní jsme teda ve verzi 9, tady je verze 8, my si o verzi 9 budeme říkat, takže jsem tady tu časovou osu nedoplňoval.
A pustíme se teďka na konkrétní ty vlastnosti. Tak tady to jsou oblasti, vlastně, v kterých bych řekl, že se ta dostupnost ochrana dat určitým způsobem realizuje. Takže to zaměření je na vlastně rychlou obnovu, což je hodně stěžejní vůbec v té ochraně dat. Jedna věc je mít zazálohováno, druhá věc je umět to obnovit a ještě třetí věc umět to obnovit včas, protože samozřejmě ve chvíli, kdy o ta data přijdete, tak ta jejich dostupnost potom, nebo jsou poškozena, tak ta jejich dostupnost je potom velmi kritická. Další oblastí je potom vlastně zajištění toho, aby se data nestratila. Jo, to znamená nějaká ochrana toho, aby nedošlo ke ztrátě dat. Potom obnovení nebo ověření vlastně obnovitelnosti těch dat, to je taky velmi klíčová vlastnost, o které budeme mluvit a která podle mě dělá výmem, protože skutečně to je funkcionalita, která je k nezaplacení, řekl bych. A další oblastí je potom nějakým způsobem využití těch dat, které máte, to znamená těch záloh i pro nějaké další, dejme tomu další funkce nebo vytěžení prostě těchto dat. Ukážeme si to na těch konkrétních funkcích, které to má, a potom poslední oblastí je asi nějaká, řekl bych, přehled, že vám to dává nad tou infrastrukturou jako takovou. Takže teďka postupně, pokud vezmeme ty vlastnosti jednotlivé z těch oblastí, o kterých jsme teďka hovořili, takže co bych řekl jako poměrně velmi důležité, tak je Instant VM Recovery, což znamená, že vy jste pomocí této funkcionality schopni spustit ten virtuální stroj přímo ze souboru zálohy. Takže vy nemusíte dělat obnovu daného virtuálního stroje, že byste kopírovali vlastně ze zálohy. Že byste ho kopírovali ze zálohy do produkčního prostředí, ale vy ho můžete přímo z toho souboru zálohy, který je deduplikovaný a komprimovaný, tak vy ho můžete spustit. Takže takhle můžete velmi rychle vlastně si obnovit konkrétní virtuální stroj. Další důležitou vlastností jsou Veeam Explorers. Veeam Explorers jsou dílčí aplikace, které vám umožňují obnovu jednotlivých položek aplikací. Jedná se tady například o obnovu jednotlivých zpráv z Microsoft Exchange nebo celého mailboxu nebo jednotlivých zpráv klidně zase do daného mailboxu. Můžete pomocí Exploreru obnovovat položky Active Directory. Jo, to znamená, smažete si v Active Directory něco, můžete pomocí toho celý strom třeba obnovit a děláte to přímo, to znamená ze zálohy to pošlete rovnou do té produkční aplikace. Pak je tady Explorer SQL na SQL server, kde obnovujete jednotlivé položky z databáze a pak ještě na SharePoint. Další vlastností je Instant File Level Recovery. To je zase možnost vlastně okamžitého obnovení jakéhokoliv souboru z daného virtuálního stroje. Respektive vy ani nemusíte znát ten konkrétní virtuální stroj, ale můžete vlastně pracovat nad všemi těmi zálohami, protože tam se provádí nějaká indexace a můžete vlastně pomocí vyhledávání si ten soubor najít a potom ho obnovit tam, kde byl. Vlastnost Universal Application Item Recovery je vlastně ta je nadomnožina toho, co dělá Veeam Explorers, to znamená, že vy vlastně můžete obnovit jakoukoliv položku aplikací bez agentů. Tady to probíhá tím způsobem, že vy si pustíte ten virtuální stroj a pak už si to samozřejmě musíte obnovit jakoby sami, ale tu možnost tady máte.
Není k tomu ale žádný wizard, jako je třeba ten Explorer, takže už si tady tohleto musíte udělat sami. Dalším je vlastně GuessOS File Indexing and Search. O tom jsem se zmínil u toho File Level Recovery, kdyby vlastně tady touhletou vlastností máte zaindexovány ty soubory napříč těmi virtuálními servery a můžete jenom pomocí vyhledávání potom si najít ten soubor, nemusíte ani vidět, na kterém konkrétním stroji byl. One Click Restore je možnost z prostředí Enterprise Manageru, který je vlastně, jak bych to řekl, který je nadstavbou nad konzolí samostatnou VMCAP and Replication, kterou má, tak můžete pomocí toho dělat takzvaný One Click Restore, to znamená, že vlastně na kliknutí se vám ten buď celý virtuální stroj, anebo soubor obnoví do toho prostředí, kde byl. No potom pro ty, kteří používají vCloud Director, tak má integraci s vCloud Directorem, takže umí vlastně z jeho prostředí obnovovat, zálohovat veškerá metadata a obnovovat zpátky potom zase do prostředí toho vCloud Directoru. Tak co se týká vlastně toho předejití ztráty dat, tak tady se bavíme zejména o parametru, který je recovery point objective, to znamená, že vlastně, aby ta záloha, kterou děláte, tak aby vám umožnila vlastně jakoby zálohovat co nejkratším čase, abyste prostě měli, pokud teda už budete potřebovat obnovovat, tak abyste mohli obnovovat vlastně do co jakoby nejkratší doby v minulosti. Jo, takže abyste třeba neměli zálohu jednou za 24 hodin, ale abyste ji měli za 12 hodin, nebo jednou za 4 hodiny, nebo za 2 hodiny. Tady třeba pro SQL server, anebo pro Oracle, tak vím, vlastně umí ten Oracle, já jsem o tom nemluvil v těch Explorerech, protože ten je dostupný až od verze 9, o tom se ještě tady explicitně zmíníme dneska, a ten Explorer, nebo Explorer, tady ta integrace třeba s těma databázovýma systémama, tak ta vám umožní to, že můžete třeba zálohovat jenom ty logy těch databází jednotlivých a můžete to dělat prostě velmi, velmi často, takže potom pokud dojde k problému se zálohou, tak můžete obnovit tu zálohu velice, velice jakoby ne rychle, konkrétně můžete ji obnovit i rychle, ale jedná se tady o to, že budete mít dostupná data po poměrně krátké doby, pokud tohle to máte nastaveno. No, tak v této oblasti, co se týká konkrétních vlastností výjimu, tak je to možnost zálohy ze snapshotu diskového úložiště. Tohle to je vlastnost, kterou využijí zejména nějaká větší prostředí, kde je potřeba mít větší výkon, protože tam vlastně se jedná o to, že vy nezatěžujete vůbec tu virtuální infrastrukturu a neděláte vlastně snapshoty nad virtuální infrastrukturou, kde to nevždy může být úplně komfortní dělat to velmi často, protože ten snapshot samozřejmě, pokud se to dělá na nějakým systémem, který je hodně vytížený, tak je potřeba, tak to může třeba chvíli trvat, jo, může to prostě relativně způsobit někdy problémy, nebo nevždy to je optimální dělat to jakoby hodně často té produkční době, takže tady se tomu zcela vyhnete a děláte vlastně tu zálohu jakoby ze snapshotu, který je na diskovém poli. Tato integrace vlastně těch úložišť funguje pouze jakoby zatím pro vyjmenované vendory, protože se tam musí samozřejmě využívat nějaká komunikace s tím diskovým úložištěm, nicméně Vím začal s HP, potom přidal EMC, je tam i NetApp, takže je tam relativně na výběr.
už z těch větších vendorů, kteří poskytují úložiště. Budou přibývat samozřejmě v čase další, jde to postupně. Vím, s tím začal ve verzi 8, tuším, jestli se nepletu, a teďka jsme ve verzi 9, takže uvidíme, co bude dál následovat. No jako klíčová vlastnost je tady vlastně to, že to umí dělat zálohu i replikaci. Ta replikace je asynchronní, takže pokud chcete ta data mít dostupná rychleji, ještě řekl bych, můžete pomocí replikace, tam to ten rozdíl mezi zálohou a replikací, ten nejdůležitější je vlastně v tom, že když děláte replikaci, tak replika vám přenáší ta data zase do virtuálního stroje. To znamená, vám se na druhé straně vytváří kompletně celý virtuální stroj, není deduplikovaný, není ve formátu zálohy, je to prostě virtuální stroj, který můžete okamžitě spustit v nativním formátu. Zajímavou vlastností je Scale Out Backup Repository, což je vlastnost, která přibyla ve verzi 9. Jedná se o možnost vlastně toho, že vy zvirtualizujete úložiště pro ukládání těch záloh. Zvirtualizujete, tím jsem myslel, v podstatě schováte za nějakou proxy, kterou vám jim nabízí, a máte potom jednodušší správu vlastně toho úložiště jako takového. To znamená, že vy, když třeba chcete přidat jakoby víc prostoru, tak nemusíte řešit třeba přidání disků, pokud třeba už ani nemáte prostor, jo, do toho daného úložiště, ale můžete přidat další úložiště, takže máte třeba jednu nasku, přidáte druhou nasku a vím vlastně začne rozkládat ty zálohy do těch více úložišť. Pokud potřebujete udělat třeba potom nějaký servis toho nějakého toho úložiště, tak dáte jakoby migraci dat, ono se to přemigruje někam, musíte mít samozřejmě prostor, můžete to úložiště vyměnit, anebo můžete přidávat další. Jo, proto je to scale out, to znamená, vy můžete vlastně nejenom prostor úložný, ale vy můžete i tímhletím zrychlit to zálohování, protože v podstatě zvětšíte kapacitu vlastně linky, protože to rozložíte na více úložiš, takže potom máte i to zálohování rychlejší a paralelizuje se samozřejmě taky ty úlohy na ta jednotlivá úložiště. Podpora páskových mechanik, kterou vím, vždycky zapovídal, tak od verze 7 již dostupná, zase v každé verzi se trochu vylepšuje, takže pro toho, kdo by chtěl třeba dělat archivaci na pásky, ta možnost tady je. Přímý přístup na NFS je taky novinka ve verzi 9, o tom se ještě zmíníme. Vím Cloud Connect je velmi zajímavá funkcionalita právě, která vám umožňuje odesílat zálohy a nově ve verzi 9 i repliky vlastně do cloudu k poskytovateli služby, což si myslím, že je taky velmi zajímavá funkce. Je tam zabudovaná vanová akcelerace, která vám umožní vlastně deduplikovat ta data už na zdroji, tím pádem přenesete mnohem menší množství dat, tím pádem se vám to všechno zrychluje a je tady možnost samozřejmě enkrypce těch záloh. Co se týká možnosti ověření té zálohy, tak to jsou funkcionality Share Backup a Share Replika. Ten Share Backup je ověření záloh a Share Replika je ověření replik. Hej, ta funkce je hodně zajímavá a v podstatě ta je dostupná až od verze Enterprise. My máme vlastně zkušenost, že zejména kvůli tomu Share Backupu si zákazníci upgradeují na ten Enterprise, protože tam vlastně to funguje tak, že vy s touhletou funkcionalitou si to uděláte tak, že si nastavíte úlohu, do které si přidáte virtuální stroje, respektive to jsou ty zálohy, ale týká se to konkrétních strojů, takže tam potom vlastně ta funkcionalita udělá to, že
ty stroje spustí z té zálohy, provede nad nimi sadu testů, může provést i nějaké vlastní skripty a na základě vlastně toho vyhodnocení nebo toho běhu vám pošle report, jestli se to podařilo nebo ne, takže vy máte jistotu, že ta data, která máte zazálohována, že jsou skutečně v pořádku a že vám to bude potom obnovit. Replika je to samé, akorát, že to dělá pro repliky. Tak potom, co se týká vytěžení těch dat, která máte už uložena, tak je to možnost vlastně Virtual Labu, respektive to samé On Demand Sandbox. Toto funguje, vlastně tuto funkcionalitu, to On Demand Sandboxu, využívá i ten Share Backup. Ta funkcionalita Share Backup, o které jsem hovořil, jedná se vlastně o to, že vy ze zálohy vezmete ty virtuální stroje a spustíte je v produkčním prostředí, tak jak byly zazálohovány, to znamená i s tou konfigurací. Výhodou tady potom je to, že vy nemusíte měnit konfiguraci těch virtuálních strojů, protože kolem nich prostě se vytvoří ten sandbox a oni běží jako odděleně od toho prostředí, od toho zbytku. Jo, takže tohle to je potom samozřejmě zajímavé pro to, když třeba chcete otestovat nějaké, dejme tomu, nějakou aktualizaci. Jo, tak potom můžete poměrně snadno si vlastně pustit ten virtuální stroj do toho sandboxu a na něm provést aplikaci té aktualizace. Já často uvádím třeba Exchange Rollup Update, jo, kde člověk nikdy neví, jestli to proběhne nebo ne, takže můžete udělat třeba toto a vlastně zjistit, jestli to všechno proběhne. Pokud ano, tak ten sandbox zrušíte, to znamená bez toho, aniž by se vám provedla jakákoliv změna na té záloze, tak vlastně to vrátíte zpátky a můžete to provést potom na produkčním prostředí. Co je tady ještě zajímavé, je to, že vy když v tom on-demand sandboxu si ten virtuální stroj pustíte a provedete na něm nějaké změny a chtěli byste tyto změny zachovat a ten virtuální stroj dál používat, třeba i kdyby to měl být jako stroj na něco jiného, nenahrazovat ho jako by ten primární, tak to můžete udělat tím, že vlastně to přemigrujete a oni se vám potom ty změny sloučí. To znamená, provede se sloučení dat z té zálohy a z toho, co vám vzniklo v průběhu vlastně té práce v tom virtuál labu. No a jinak tady ještě poslední věc, která je ten on-demand sandbox for storage snapshots, tak to je zase novinka ve verzi 9 a jedná se tady zase, že využíváte vlastně těch snapshotů přímo na úložišti a vytváříte nad nimi vlastně tady tenhle ten virtuál lab. No a takhle jsme se dostali vlastně až k novinkám ve verzi 9, které si nebudem probírat nějak podrobně, ale vlastně doplníme ty informace, které už tady byly zmíněny. V podstatě to, co jsme si tady řekli doteďka, byl ten přehled takových těch nejstěžejnějších vlastně vlastností, které vám ten produkt Vim Backup and Replication přináší. No, určitě by se nechalo o některých mluvit více dopodrobna, ale je to vždycky na tom, kdo co konkrétního potřebuje. Jo. Tam jsou ty stěžejní vlastnosti, jsou jasné. Je to zálohování a replikace v jednom, je to možnost instantní obnovy jak souborů, tak virtuálních strojů, je to možnost ověření těch záloh, které tam máte a další klíčové vlastnosti, které jsme zmínili. V té verzi 9 je opravdu velké množství zase novinek. Já jsem tady si vybral takové ty, dejme tomu, takové, které použije širší skupina uživatelů a o těch si tady něco konkrétního řekneme. Vim Cloud Connect Replication. Já jsem tady už vlastně mluvil o Vim Cloud Connect jako takovém. To je možnost
zálohovat do cloudu. Ta záloha probíhá tím způsobem, že se vlastně provede, vy si zazálohujete lokálně, na lokální úložiště, a pokud znáte funkcionality backup copy job, což je vlastně to, že vy i si jakoby lokálně můžete vytvářet potom zálohu zálohy, takže jak se vám ta záloha provede, tak vy potom pomocí backup copy jobu si tu zálohu od ještě někam jakoby pošlete třeba na nějaké další místo, což je dobré dělat, tak v podstatě toto stejným způsobem funguje i Veeam Cloud Connect, který udělá to, že vezme tu lokální zálohu a tu lokální zálohu vám pošle vlastně k providerovi. Vy ji můžete zašifrovat, to je strašně důležité. Takže potom u toho providera už je uložená zašifrovaná záloha a vy můžete kdykoliv, pokud by jste měli problém s lokálním úložištěm, tak můžete vlastně využít tu zálohu, kterou máte u providera. Co se týká Veeam Cloud Connect Replication, tak to je vlastně možnost provádění replikace do cloudu. Takže už jde konkrétně o vlastně repliku celého virtuálního stroje a tady tu funkcionalitu můžete potom s výhodou využít k disaster recovery do cloudu, kdy v případě, že by došlo k havárii na vaší primární sajtě, tak můžete spustit ty virtuální stroje u poskytovatele. Tam už je to samozřejmě trochu složitější oproti těm zálohám, kdy zálohy v podstatě kopírujete jenom k tomu poskytovateli služby. Tady při té replikaci samozřejmě už musíte zajistit vlastně návaznost té infrastruktury zálohovací u toho poskytovatele potom na jeho virtuální infrastrukturu, kde vlastně potom je potřeba ty stroje spustit na tom konkrétním prostředí už a aby fungovaly a měli jste dostupné ty aplikace veškeré, které jsou. Takže tohle to je zase ve verzi 9, je to posunuto dál ten Cloud Connect, že lze dělat i repliky do cloudu, což může být výhoda zejména pro menší zákazníky, kteří by vlastně potřebovali řešit DR, nebo to skoro potřebuje každý, ale vlastně mít možnost disaster recovery bez toho, aniž byste vy si museli spravovat nebo nakupovat nějaké vlastní hardware a řešit tu replikaci si sami, tak můžete využít vlastně tady, že si jenom zarezervujete. Prostředky u poskytovatele a ten tam je případně využijete, pokud to je nutné. Tak tady jenom ještě vlastně ukázka toho, jak to potom ještě probíhá, kdy vy vlastně z lokální infrastruktury odesíláte, replikujete data zašifrovaně, jo, přes SSL k tomu poskytovateli služby. Tuhle tu službu stejně jako tu zálohu do cloudu, tak i tu replikaci vám nabízíme právě i my. Veeam Explorer pro Oracle a vylepšení těch současných Explorerů. Takže tohle je poměrně důležitá věc, si myslím, ten Explorer pro Oracle chyběl dlouhou dobu. Zákazníci se na něj ptali. Jedná se tady vlastně o to, že vy jste schopni díky tomu, že umíte zálohovat transakční logy, tak můžete udělat vlastně obnovu na té úrovni transakce a je to plně bezagentové, to znamená zase, jo, funguje to bez toho, aniž by bylo potřeba instalovat jakéhokoliv agenta dovnitř toho virtuálního stroje. Takže pro ty z vás, kteří máte Oracle zvirtualizovaný, tak je tohleto velmi zajímavá funkcionalita. Co se týká těch existujících, tak tam došlo k vylepšení, to znamená pro Exchange, Active Directory, SQL Server a SharePoint, tak tam byly nějaká drobná dílčí vylepšení. Potom nějaké drobná vylepšení týkající se, nebo drobná, oni nemusí být úplně drobná, ale jakoby
té části třeba infrastrukturní, tak tady bych zmínil samozřejmě, že je tady možnost samostatné konzole. Do verze 9 to fungovalo tak, že vy jste mohli, vlastně vy jste museli, pokud jste chtěli spravovat ten Vim backup, to znamená konfigurace úloh, jo, nějaké změny nad tou jakoby zálohovací infrastrukturou, museli jste to dělat na tom systému, kde ten server běžel, takže pomocí RDP třeba protokolu na vzdálenou uchu se přihlásit. Nyní můžete tu konzoli mít samostatně, takže můžete od sebe ze svého počítače vlastně přistoupit vzdáleně. Musíte mít povoleno na firewallu, jo, tuhle tu možnost. Ale to je jasné, můžete přistupovat potom. Je tam taky právě díky tomu i možnost více uživatelů paralelně pracovat. Může díky tomu, že ta konzole je u každého z nich. Jo, často to bylo právě tak, že jste měli jednu konzoli, že jo, pod uživatelem administrátor, jo, a potom, když tam přistoupil další člověk, tak se ty lidi vyhazovali z té vzdálené plochy. Došlo k některým vylepšením funkcí vzdálené kanceláře. To si tady ještě řekneme, co to je, a potom byla rozšířena zase podpora páskových knihoven. O tom jsem hovořil, že to tam zase v každé nové verzi vždycky je nějaké konkrétní vylepšení. Takže co se týká té samostatné konzole, takže jak už jsem řekl, jedná se tady o nějaké vyšší pohodlí pro uživatele tím, že můžete to obsluhovat vlastně z prostředí svého počítače, aniž byste museli někam na vzdálenou plochu. Potom vlastně, že jo, to je ono, to je to, nemusíte řešit to RDP a s tím je spojené to, že se vyhazujete vlastně z toho ty uživatele jednotlivě. No, co se týká potom vylepšení tady pro ty remote ofisy, branch ofisy, vzdálené, tam se vlastně jedná o nějakou rychlejší zálohu a obnovu, efektivnější rozložení výkonu, snížení spotřeby šířky pásma, to je asi hodně důležité, bych řekl, a data zůstávají lokálně ve vzdálených kancelářích. My si tady ukážeme vlastně, jak to funguje. Tady jde o to, že pokud jste dělali třeba zálohu dříve do verze 9, dělala se záloha nějaké vzdálené pobočky, řídili jste to serverem, tím backup serverem, který byl někde umístěn, tak mohlo dojít vlastně ta data musela týct přes ten vzdálený server, což samozřejmě znamenalo, že vám tečou data tam a zpátky, pokud jste třeba chtěli ukládat tam ještě, takže jste museli jako poměrně vytěžovat to pásmo, když to dnes to funguje vlastně tak, že vy si můžete ta data vlastně točit lokálně, vy si tam z jakéhokoliv počítače, který tam máte dostupný v té aplikaci, tak vy si tam z něho uděláte proxy a ta data vlastně vám tečou jenom na té lokální síti. Jo, což si myslím, že poměrně jakoby důležitá vlastnost. To samé funguje potom, pokud chcete dělat přímou obnovu souborů, tak tam potom zase dříve to bylo tak, že se vám to muselo natáhnout do toho hlavního datového centra, kde máte ten backup server a to celé zabíralo samozřejmě čas. Jo, teďka se to udělá tak, že na té vzdálené lokalitě si zase z jakéhokoliv počítače, který tam máte, vytvoříte takzvaný mount server, mount point, a tu zálohu si vlastně namountujete tam a potom můžete ji z toho vlastně jednoduše obnovit. Takže už tam netečou data vlastně mezi tím hlavním datovým centrem, kde máte ten Vim backup server a kterým to řídíte, ale už ty věci probíhají potom lokálně na těch vzdálených lokalitách, takže je to mnohem jednodušší. Tady jsou jenom zmíněny vlastně ta rozšířená podpora páskových úložišť. Takže vylepšení na straně globální font médií se nechá využívat paralelní zpracování. Vlastně do jeho tím pádem můžete urychlit to zálohování. Je tady uchovávání typu grandfather, father, son, to znamená vlastně máte až tři
třikrát koupíte zálohy a můžete využívat vlastně i páskové knihovny, které nemají pouze nativní ovladače, protože teďka museli být nativní ovladače, a můžete používat i ta zařízení, která mají jakoby vlastní ovladače do toho systému. Tak co se týká integrace úložišť záloh, to znamená, tady došlo nějakému vylepšení na úrovni vlastně deduplikačních úložišť, třeba která jsou, takže vím, se vlastně snaží to, co dělal dřív, jakoby si sám softwarově, tak vzhledem počtu narůstajících dat a potřeby jakoby rychlejšího zpracování díky tomu, anebo aby mohli Veeam používat i větší společnosti, tak se snaží vlastně integrovat se a přizpůsobovat tomu, aby vlastně ty operace, které prováděl on, jako je komprese a deduplikace, mohly probíhat na úložištích, která jsou na to specializovaná. Takže potom vlastně tady se udělala jedna novinka, že se tady udělalo řetězení vlastně záloh. Tím pádem vy rozdělíte ten. Dříve vlastně bylo jedna zálohovací úloha, v tom jste měli dané virtuální stroje a vznikalo vám z toho vždycky z každé úlohy, která proběhla, byl jeden soubor. Tady se vám vytváří ty soubory podle těch virtuálních strojů, takže co virtuální stroj a úloha, to vlastně jeden soubor. Tím pádem vy můžete paralelizovat potom to kopírování do toho úložiště. Takže tam získáváte větší výkon a nevýhodou tohoto řešení je, že vlastně tady máte deduplikaci jenom na úrovni toho jednoho virtuálního stroje, protože ta deduplikace probíhá v rámci toho daného souboru. Předtím to byla úloha celá, která byla v jednom souboru. Nicméně zase tady tohleto používáte zejména proto, abyste to dávali na deduplikační úložiště, takže vlastně je to jako něco za něco. Jo, že tady ztrácíte jakoby tu deduplikaci nad tou úlohou, ale zase dostáváte tady možnost jakoby toho využití pro ty deduplikační úložiště lepší. Scale-out backup repository, tak o tom jsem se již zmínil. Tady budou nějaké obrázky, které vám ukážou vlastně, jak to funguje. Takže to nalevo jsou úlohy a napravo jsou úložiště. Každá úloha musela být dřív přidělena vlastně konkrétnímu úložišti. Jo, takže jste museli vždycky v každé úloze definovat to konkrétní úložiště, kam to půjde. Pokud vám samozřejmě to úložiště vypadlo jedno, tak jste museli udělat přesměrování té zálohy někam jinam, protože se neprovádělo. Jo, takže třeba takhle, jak tady vidíte. No, teďka, co se týká té vlastně funkcionality, tak tady dochází k tomu, že vám vznikne nějaká proxy, což dělá, co tu, kterou dělá Veeam, a ta proxy vám udělá to, že vám vlastně spravuje přístupy k těm úložištím. To znamená, v případě, že dojde k problému s tím úložištěm, tak potom sama přesměruje ta data na jiné úložiště a díky tomu samozřejmě vy můžete i přidávat ta úložiště transparentně vůči těm úlohám, protože tohle to si řídí potom sama ta funkcionalita. Jo, tady i vidíte, že můžete vlastně využívat různé typy úloh a efektivně potom s nimi, pardon, různé typy úložišť a potom s nimi efektivně pracovat dál. No a teď už asi poslední funkcionalita, která ve verzi 9 je, tak to je takzvaný BitLooker. BitLooker je funkcionalita, která vám umožní nahlédnout vlastně do. Umí prohlížet vlastně Master Boot Record, to znamená tabulku file systému a díky tady tomu umí vynechávat některé zálohy.
toto vlastně díky tomu BitLookeru vy můžete i potom dělat, můžete exkludovat některé adresáře nebo soubory přímo ze zálohy toho virtuálního stroje. To doteďka nešlo. Jo, doteďka to nešlo, díky tomu, že to je bezagentové zálohování, tak prostě to by to bylo relativně komplikované. Nicméně teď už tu možnost máte, takže kromě toho, že ten BitLooker řeší, že se nezálohují prázdné bloky, to znamená, že vlastně to třeba smazané soubory, když smažete na file systému soubor, tak on se vám jakoby fyzicky nesmaže v těch blocích na diskách, jenom se označí právě v tabulce souborového systému, se označí ke smazání. No ale to samozřejmě ten systém nemůže vědět, ale tím, že ten BitLooker udělá to, že se podívá do té tabulky, tak zjistí, že ty bloky, ty konkrétní, nemá záloha, protože jsou určeny ke smazání a už mám tady tenhle ten smazaný vlastně soubor nesmaže. Jo, takže to zase nějaká funkce, která vám umožní snížení velikosti té konkrétní zálohy výsledné. No tady se vracíme zpátky, tím jsme dokončili tu část vlastně novinek ve verzi 9. A tady už je ta část toho, co vám nabízíme i my, a to je možnost vlastně zálohování a replikace do cloudu. No, vy můžete vlastně ze svého prostředí, tak jak vidíte nalevo, si nastavit možnost odlévání záloh, případně replik, jak jsem říkal, to už je o něco složitější, vlastně k nám do datového centra, kde my vám ta data ukládáme a zpracováváme, ukládáme a ještě tady, jak vidíte, tak je replikujeme, takže máte ještě tu vaší zálohu máte ještě u nás dvakrát. Důležité je to, že když to k nám odesíláte, tak se to šifruje, to znamená, dochází k šifrování pomocí AES256. To vy si navolíte už při, jak vidíte na screenshotu, už si navolíte přímo při tom definici toho jobu. Je to zcela transparentní a pokud chcete, tak si můžete zapnout i možnost obnovení hesla při té ztrátě. Jo, při ztrátě dat, tohleto funguje v edici Enterprise, Enterprise Plus, nicméně je to věc, která může být vypnuta nebo zapnuta. Tohleto je samozřejmě zase pro funkcionalita spíš pro prostředí, kde je více administrátorů, protože pokud jakoby, dejme tomu, jeden administrátor odejde a měl by nadefinováno vlastní heslo, už byste se k té záloze nedostali. Jo, jinak pokud je jeden administrátor, tak samozřejmě nemá cenu toto tam mít, protože pak máte nějaký master key uložený někde a není to tak bezpečné, ale uložen u vás, jo, na vaší infrastruktuře. Pokud byste si chtěli tuto funkcionalitu vyzkoušet, můžete u nás. Máme možnost zřízení, automatizované zřízení trial účtu na té službě Veeam Cloud Connect. Prozatím ten trial funguje pouze pro vlastně odlévání těch záloh, takže si to můžete vyzkoušet. Není tam možnost té replikace. Ta replikace se případně nechá taky vyzkoušet, ale musí se to domluvit individuálně už potom. Jo, takže na adrese oldanygroup.cz/go/vcc si po vyplnění toho formuláře můžete ten triál služby zřídit. Tak teď už toho, co se týká konkrétních edic a licencování Veeamu, tak Veeam Backup and Replication jako produkt je buď dostupný samostatně per CPU v edicích Standard až Enterprise Plus, nebo je potom v balících Veeam Availability Suite a Veeam Backup Essentials. Ty dva balíky jsou rozdílné pouze v tom, že Veeam Availability Suite se licencuje per CPU, když to Veeam Backup and Essentials se kromě toho, že se licencuje per CPU, je omezen pouze na 6 CPU licencí pro jednoho zákazníka. Jinak ty balíčky obsahují kromě Veeam Backup and Replication ještě nástroj Veeam One,
který je určen pro monitorování infrastruktury. Takže vy můžete vlastně získat nástroj navíc. Navíc ten Veeam Backup Essentials je cenově hodně zvýhodněn. Jo, a tam to vidíte potom na těch cenách, že tam ta cena je hodně zajímavá, je to určeno pro ty menší prostředí. Tady vidíte nějaké základní ceny, kde jsou. Důležité je, že u toho Veeam Essentialu, jo, on se teďka jmenuje Veeam Backup Essentials, takže ta cena, kterou tady vidíte, je za dva procesory. Jo. Že to není, je to cena za dva procesory, takže pokud byste to chtěli srovnávat potom s tím zbytkem, tak je potřeba to ještě vydělit si pro porovnání a navíc tady nemáte u toho Veeam Backup and Replication standardního nemáte ten Veeam One, takže tady je důležité zmínit, že aby se to nechalo porovnat, jako jaká je výhodnost toho, je vlastně potřeba to srovnávat s tím Availability Suitem. Jo, jinak ten Veeam One je hodně zajímavý vlastně produkt, který jako řada našich zákazníků využívá, protože on opravdu jakoby vám nabízí mnohem víc, než třeba pokud máte systém center taky, ale pokud máte u VMwareu vCenter server, tak on vám prostě dává jakoby lepší informace, i když vlastně vytěžuje data z něho. Jo, ale ten přehled je tam jednodušší, je tam pěkný dashboard a opravdu to jako s tím funguje moc hezky, bych řekl. No, jinak tadyhle nějaké informace ještě, které jsou důležité, že se licencuje per socket, nerozlišuje se počet jader, což v minulosti bylo. Backup Essentials je teda speciální balíček, který je cenově hodně zvýhodněný. V ceně licence máte maintenance na jeden rok, to znamená právo na updaty, na aktualizace a zároveň na podporu ze strany výrobce. A potom ta cena je 20% z ceny licence za rok, můžete to nakoupit navíc a dopředu, samozřejmě tam nějaké zvýhodnění. Jsou slevy pro veřejný sektor a školství, jo, dodatečně ještě jako z těchto základních cen, které jsou tady uvedeny, anebo ve větších objemech potom projektové ceny na konkrétní projekt. Pokud se budeme bavit o vlastně těch jednotlivých edicích, které jsou, tak poměrně hodně funkcionalit je už v tom standardu a těch nových funkcionalit, které přibývají, tak je taky vlastně ve standard edici, což si myslím, že je docela zajímavé, ale často samozřejmě toto nestačí, proto jsou tady i možnosti upgradeu. A ten, kdo jako, když byste se rozmýšleli, jakoby proč třeba udělat ten upgrade na nějakou vyšší edici, tak u toho Enterprise získáte oproti standardu, získáte vlastně to automatizované ověřování záloh, to je ten Share Backup a Share Replika, což mi přijde jako nejstěžejnější. Máte tady možnost přímé obnovy objektů, jo, Active Directory, Exchange, SQL, Oracle, SharePoint, tak jak jsme o tom mluvili. Máte tady možnost toho on-demand sandboxu, toho virtual labu, kde můžete pracovat vlastně s těmi virtuálními stroji ze zálohy. A potom je tady scale-out backup repository, které v Enterprise je omezené na 3 extenty, to znamená 3 úložiště, tam můžete mít. A je tady možnost nějakého backup IO control, což znamená, že vy můžete tady pomocí toho nějakým způsobem omezit zatížení toho primárního úložiště, jo, toho vašeho, kde vám běží ta infrastruktura virtuální stroje, aby to zálohování to vlastně jakoby nepřetížilo. Omezení je tady, že u toho Enterprise se to dělá globálně, jakoby na všechny data story, když to u toho Enterprise Plus máte per data store, jo, můžete ještě tady tohleto omezení nastavovat. Jo, takže jako pokud se na to podívám já z pohledu našeho zákazníka, tak když se o tom bavíme, jestli to dává smysl nebo ne, jako by ten upgrade, tak tam vždycky v podstatě jakoby na ten Enterprise podle mě vždy je jakoby důvod jít na ten Enterprise, jo? Zejména kvůli té možnosti toho ověřování těch záloh, to
Je jako velmi zajímavá funkce. Pak samozřejmě záleží, jestli máte nějaké ty nástroje, jestli máte v infrastruktuře od Microsoftu, jo, Active Directory, Exchange SQL, tam je to pro vás taky potom zajímavé, jo, tohleto řešení, anebo ten on-demand sandbox se taky často hodí. No, u edice Enterprise Plus je všechno to, co je v Enterpriseu samozřejmě, plus je tam ta integrace s diskovými poli, a to stejně tak, jak jsme si říkali, to znamená zálohování ze snapshotů, obnova ze snapshotů, on-demand sandbox ze snapshotů. Je tam automatizace pomocí dostupnosti RESTful API, kdy vy můžete vlastně pomocí toho API ovládat celé to řešení. Je tam dostupná vanová akcelerace, jo, která vám pomůže, pokud nemáte třeba dostatečně silnou linku. Dostatečně silnou linku na to, abyste mohli třeba ty zálohy kopírovat do nějakého vzdáleného místa. A je tady ten backup IO control, který je pro jednotlivé data story. Takže tohle to jsou stěžejní rozdíly v těch edicích. Samozřejmě je tam i rozdíl v ceně, takže je to vždycky něco za něco. Vím kromě toho, že nabízí tyto nástroje ten placené, tak má i neplacené nástroje, a to je Veeam Backup Free Edition, neboli Veeam Zip. Je to v podstatě takový osekaný jakoby Veeam Backup and Replication, s tím, že to umí dělat zálohy jenom manuálně, takže nemůžete tam udělat scheduling na tom, a dělá to pouze full backupy. Jo, nedělá to rozdílové zálohy. Ale pokud třeba máte nějaké menší prostředí nebo na pobočkách třeba máte, vám běží jeden, dva virtuální stroje, nepotřebujete to zálohovat tak často, tak můžete využít tohoto nástroje. Případně pokud potřebujete třeba přenést nějaký virtuální stroj od někud někam, tak ho můžete pomocí tohoto zazálohovat a potom tu zálohu si potom rozbalit, protože tady máte vlastně zazipovanou jako, jo, a deduplikovanou. Potom Veeam Endpoint Backup Free, to je o tom, o čem jsem se již zmínil na začátku, to je možnost vlastně zálohy fyzického stroje, je to určeno teda pro notebooky, teda pro jakoby desktopový operační systém, pro PC a notebooky, ale umí to zazálohovat i serverový operační systém, ale není to proto určeno prozatím. Jo, takže pokud chcete zálohovat si vlastně svůj notebook, já to třeba doma používám taky, jo, a zálohu si pomocí toho vlastně celý svůj stroj. Veeam One Free Edition je vlastně zase nějaká omezená, no omezená, ona je vlastně i to ten nástroj pro monitoring, jak jsem již říkal, omezení tady je, že vám tam zůstávají data 7 dní zpátky. Jo, jenom, že vlastně tam je retence dat jeden týden, když to u té plné verze je nekonečná, takže hodí se to třeba na to, abyste měli aktuální přehled o té infrastruktuře, ale nehodí se to třeba na nějaké dlouhodobé vyhodnocování, jo, pokud potřebujete třeba, abyste viděli, že budete potřebovat další funkcionality, pardon, že budete potřebovat třeba dokoupit další výkon nebo tak to z toho nedostanete. No, pak je tady Veeam Fast CPU pro Microsoft Azure, to je možnost kopírovat soubory do Azure přímo. Nově funkcionalita Direct Restore to Microsoft Azure, takže možnost obnovy vlastně od vás do Azure, jo, toho virtuálního stroje jako takového. Veeam Manage Backup Portal, to je možnost vlastně, která je pro providery i pro zákazníky, kdy pomocí toho může vlastně si poskytovatel napojit váš backup server do tohle portálu a může vám spravovat to zálohování pomocí toho. A potom Task Manager pro Hyper-V, což je nějaká správa úloh nad Hyper-V serverem, něco, co tam není dostupné. Co se chystá v blízké budoucnosti, a to je opravdu ve velmi blízké, myslím, že za 2 měsíce už by to mělo být venku kompletně, tak to je Veeam Backup for Linux. Je to obdoba toho Veeam Endpoint Backupu,
S tím, že tohle to bude opravdu jakoby určené pro jakýkoliv nebo tam nějaká podpora těch nejrozšířenějších Linuxových systémů a podle mě to zase pojede na dalších, kde budete moct vlastně jak virtuální stroje pomocí toho zálohovat, třeba pokud ty, který máte v nějakém cloudu, v Amazonu, jo, nebo jinde, v Azure, budete moct vlastně zevnitř zálohovat a zálohovat si je do své infrastruktury. Tak tady bych vás chtěl ještě upozornit na možnost školení, že vím, nabízí školení, vlastně, které můžete zakončit i případně certifikací, ale důležité je to, že se jedná o školení, které vám, kde získáte vlastně řadu informací kompletně o celém vlastně tom řešení Mimikatem and Replication. Probíhá to, myslím, že trvá 5 dní dokonce to školení, takže se tam dozvíte úplně vlastně o všem, co je možno s tím systémem dělat a ve všech edicích samozřejmě. Pokud si objednáte to školení od nás, tak jsme schopni z té ceny, kterou tam vidíte, tak vám vlastně jsme schopni vrátit 10%. Jo, 10% zpátky a to buď slevou na faktuře, anebo formou nějakého voucheru, který záleží potom na vás, kdo to objednává, co si zvolí. Tak tady už jenom pár informací, takže produktová stránka Vim Backup and Replication na našem webu, web výrobce, potom produktová stránka a možnost získání triálu na Vim Cloud Connect, jak vidíte, a tady nějaké důležité informace, licensing portál, to vás bude zajímat určitě pro správu vašich licencí, pokud máte ve Vimu, a knowledge base, databáze, jo, s řadou užitečných informací. Naše služby v oblasti Vim produktu komplexní škála vlastně tak, jak už jsem říkal na začátku, takže od konzultací až po správu celého řešení, včetně zaškolení nebo školení daného projektu, můžeme vám udělat demo prostředí, jo, pokud to jo, nějakým způsobem budete si chtít vyzkoušet. Děláme samozřejmě, zpracujeme nabídku a děláme všechno pro to, aby to řešení jste si mohli prostě vyzkoušet ještě třeba předtím, než si ho zkusíte. Jinak samozřejmě vy si můžete ten systém sami zkusit, jo, že si ho nainstalujete v trial verzi, která trvá 30 dnů a není omezená funkcionalitou a můžete si to sami vyzkoušet. No a to je pro dnešek všechno, takže já vám poděkuju za pozornost a ještě tady chvilku budu, pokud byste měli jakékoliv dotazy, rád je zodpovím. Jinak vám přeju hezký den a budu se s vámi těšit na dalších webinářích, které pro vás chystáme.